Ekofondy, pražský život. Vaše svoboda je pro mě ještě něco horšího než legrace. Ať ji na rudo či oranžovo lakují, já radši pestem kundy maluji, až naše nápisy bude číst, kdo vstává denně půl šesté do práce. Jsem si jist, že se dá nad zkázou světa dopáčet. A až vyprázdním celou svou vlaku, přijde pravá epidemie šáku. Hned mi pak to musím již teď povědět. Přisouzeno otcovství všech bezprizorných dětí. Ministerští mechožrouti a sliz z magistrátu zalkají nad zkázou osudem tohoto státu. Jenže jasně zamířil už zhoubě na cestu, nechali taková individua bez trestu, demonstrace všech poctivě a námezně pracujícím budou hájit svoji práva na ulici. Internacionála všech dělnických a pokrokových stran rozezvučí celý flašinec svých hran za umírající zas buržoázní třídu. Na Hradčanech přesto stojí psáno hovno. Hovno vláda, hovno demokracie a hovno svoboda. Hovno skvělá hospodářská prosperita národa, hovno mír a hovno práce, hovno sranda bez likrace, hovno krása, hovno umění, hovno peníze bez reformy či sní, hovno láska, hovno rodina, hovno domovy, jim školka, hypotéka, studia. Hovno na ulici, v tramvaji, na nebi i v pekle skryté potají, hovno v hlavě, v srdci, v kalhotách, na košili, na přirození, na butách, v knihách, ve spořitelně, hovno dražené, špikované jemně, hovno bez hlavy, i pojmované, hovno smrtící, hovno Marx a hovno, hovno vaše víra, hovno vaše pracovité ruce, hovno naděje, dokonce všeho vermeta, hovno vlast a hovno vývoj světa, hovno budoucnost vás čeká, hovno z pokrotu. Hovno, kde domov můj, a hovno, ty armádu trochu. A hovnem z hovna jste se narodili, v hovnu žijete, až jste se uhovnili, pro hovno děláte, v hovnech milujete, od hovna v hovnu se váš život plete, hovno spožinili jste. Hey!